Na Vánocích mě každý rok fascinuje jedna věc. Nakupování dárků, které nikdo nepotřebuje a mnohdy ani neocení. Zažitý nákupní rituál plný vánočního marketingu. Zhon, spěch a stres. Ano, taky tomu tlaku občas podlehám, nejsem rozhodně výjimkou. Zkusme to posunout letos trochu jinam. Zkusme věnovat více času rodině. Zkusme méně mluvit a více naslouchat. Zkusme někomu udělat nezištnou radost, někoho podpořit. I taková malá věc může přinést obrovský výsledek. Takže dost už bylo mého tlachání. Dokoupit rybu a vyzkoušet nový recept na vánoční polévku. Mějte hlavy otevřené, prožijte pohodové svátky a uvidíme se zase v příštím roce. Naschledanou.